Celku velmi povedená řada zavídacích dýk Hold Out. No, tohle je tuším středně velká verze, celozubatá. Je to zavídací dýka, ale přitom má plochý výbrus. Je to takovej poměrně tradiční spear point s plochým výbrusem, to, co najdete na každém Victorinoxu, i když tady je to trošku špičatější než na Victorinoxu. To znamená, že to jako dýka funguje skvěle, ale zároveň to s tím plochým výbusem funguje dobře i jako normální zavírací nůž. To je dobrý kompromis od Cold Steel. A zuby? K zubům si musí udělat každý cestičku, tak jak se to povedlo mně. Zubatým nožům se od jisté doby vůbec nebráním. Má to mnoho výhod i nevýhod. Když se mě zeptáte, co je lepší, tak vám nebudu umět odpovědět. Ale na každou práci se hodí něco jiného. Na tu otázku vám totiž jednoznačně neodpoví vůbec nikdo. Jestli zuby ano, nebo zuby ne. To je opravdu otázka jenom pro budoucího majitele. Podle zkušeností, podle potřeb.